zažít krachy. Nevadí. Zažít nudu. Jo, to vadí. To vadí. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Jsme všichni? Všichni. 25 nastoupilo, 25 vystoupilo. To je velice dobrá zpráva. Děti, teď máte volno a my si uděláme pedagogickou poradu. Porada bude za pochodu. Za pochodu. Ano. Nejlepší rozhodnutí se rodí za pochodu. Jo. Ani nevíš, jak mě to potěšilo. A co? Že jsou ty děti všechny. A to je zásada. Kolik mi jich nastoupí? Tolik musí vystoupit. To je zásada taková. Psali, že dětí ubejvá. Kde? V novinách. No počkej, kde jich ubejvá? No v Číně ne, jo. V Indii taky ne, ale malí Češi nejsou. Počkej, malý český člověk, že by vymíral. No, tak malý český člověk nevymírá, ale nechce mít děti, pacholek. Aha. Psali, že populace nebezpečně stárne. Nebezpečně? No, no podívej tramvaj. No. Vidíš? Bílý hlavy, lešatý hlavy. A tak možná je to tím, že ty mladí stojí, pustili ty starý sednout, no. Nepustili, to už nedělají. Prosím tě, a proč nechtějí mít děti, když ta populace tak nebezpečně stárne? To já právě nevím. Zeptej se někoho. Jako anketu? No. Promiňte, prosím vás, hodláte mít děti? Co? Jestli plánujete děti? Promiňte, on je úplně, on ještě ankety nikdy nedělal. Potenciálních rodičů se zeptejte. Slyšno, to jsem se vás chtěl zeptat. Prosím vás, chcete mít dítě? Možná snad někdy příště. No, ale slečna to nevylučuje. No, já myslím, že přišel nejvyšší čas, ano, vyslat k národu takovou strhující populační píseň, aby se vzpamatoval. No já nevím. Já bych jednu takovou strhující měl, ale ta je tak strašně strhující, že se bojím, aby nedošlo k tomu, k populační explozi. Ale to by bylo jen dobře. Děti, do práce, ať je vás víc. Já vám řeknu, pane, jednu věc. Já vám taky řeknu jednu věc. Dříve byla dětí plná pec, když na ní spali, nemám snad pravdu. No zdali. Jo, děti nejsou. Já vám řeknu, pane, jinou věc. Já vám taky řeknu jinou věc. Dneska, abych sám šel na kopec a pouštěl draka, není to škoda. A jaká. Jo, děti nejsou. Mějte je, nakrmte je, chraňte je, dejte jim čí střeší, zlobí, ale potěší. Já vám řeknu, pane, další věc. Já vám taky řeknu další věc. Dneska pleny neperou vůbec, zahazujou je, není to krásné. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
děti nejsou. Já vám řeknu mnohem lepší věc. Já vám řeknu ještě lepší věc. Z jedináčka někdy je sobec, zápe se po všem, když děti tak dvě. No ovšem, no ovšem, no ovšem. A děti nejsou. Krmte je, chraňte je, dejte jim přístřeší, zlobí, ale potěš. Já vám řeknu, děti, já vám řeknu, děti, já vám řeknu, děti, to je věc. Co to bylo? Populační exploze. Zaplať pámu, takže píseň zabrala. No, my necháme Čechy a Češky, ať se v klidu množí a přejdeme k další písničce. Děti, všimli jste si, že se v té naší krásné vlasti, která je teď součástí Evropské unie, dost krade? Všimli. No? Prosím, nám letos vykradli auto, rozbili v okno a ukradli rádio. No, prosím. A byl zloděj dopaden? Nebyl. No a nám vykradli chatu, už 3x. A byl zloděj dopaden? Nebyl. To je zajímavý. No a ještě zajímavější na té naší krásné vlasti je, že když tady někdo lidi okrade o miliony, tak se to tak dlouho vyšetřuje, až ty okradený zapomenou, že byli okradený, a dá se to k ledu. A proč se to dává k tomu ledu? No, aby se to neskazilo. Aha. Dříve to zametali pod koberec, ale tam se to kazilo, tak se to teď dává k ledu. No, ono na druhé straně je někdy těžký toho pachatele usvědčit. Když se taková věc stane mezi ptáky, tak to je jiná. Tam jde ta policie najisto, poněvadž jediná rodina mezi ptáky, která krade... Strakovi. Ano, Strakovi. Někdy taky Vránovi, taky Kafkovi si trochu přikrádej, ale hlavně jsou to Strakovi. No a ti máme připravenou písničku, půdu pro další písničku. Kdo má tu vycpaninu Straky zlodějky? No, podívejte. Je krásná. No, je krásná, ale krade. Ale ona za to nemůže. Nemůže za to, ale krade. Jedné slečně z města mělník, odcizem byl náhrdelník. Oloupili chudou holku, měla ho na nočním stolku. Jak tam asi zloděj vles, dveře byly na řetěz, ale okno do kořán, tím je zloděj rozpoznán. My hledáme Straku, v černobílém fraku, s brutálními šosy, jak to Straky nosí. Jmenuje se Blanka, je to kleptomanka, kdo co bánku chytí, co se trochu třpití. Straka ta je velmi chytrá, samo ministerstvo vnitra nemá na tyhle ty ptáky se zákona žádné páky. Ku příkladu je tu zvyk dát si kroužek na pupí. Straka udělá klof, klof, přijdete o drahý kov. My hledáme Straku, v černobílém fraku, s protáhlými šosy, jak to Straky nosí, jak se jmenuje, jmenuje se Blanka, je to kleptomanka, do zobáku chytí, co se trochu třpití. My hledáme Straku, v černobílém fraku, protáhlými šosy, jak to Straky nosí. Jmenuje se Blanka, je to kleptomanka, do zobáku chytí, co se trochu třpití.
Co chceš? Jestli jste nezapomněli, že ty malí děti na nás ve třídě čekají jako na smilování. No co ty chceš? Já jsem se taky chtěla zeptat, jestli jsme nezapomněli na ty děti. Nezapomněli, víme o nich. Děti, před tímhle stromem bychom se měli poklonit, poněvadž je to strom hrdina. Jmenuje se Jírovec Maďal. A já myslím, že to je kaštan. No, je to kaštan, ale odborně se mu říká Jírovec Maďal. A já mu říkat kaštan. Tak mu říkej, dobře, kaštan. Ten strom už 10 let bojuje s úžasnou přesilou a nikdo neví, co by na ní platilo, jak mu pomoct. A co to je za prevíta? Třeba bych na to přišel, jak mu zatnout tipec. Jardo, vědci. No. Vědci no. Si léta márně lámou hlavu a ty z úplně jiného oboru jim asi poradíš. No, jak se ta potvora jmenuje? Jmenuje se Klíněnka. Takový hezký jméno. Jméno má hezký, ale podívejte se, co s tím stromem udělala. Touto dobou byly vždycky kaštany zelený a teď jsou všechny naprosto zrzavý. No jo, to nebejvalo. To je novinka. Klíněnka, no novinka. Klíněnka se dostala do Evropy v roce 1984, bylo to v Makedonii, asi jsem byla zavlečena z Ameriky. No, ano. Za 10 let už byla u nás a teď po 20 letech žere kaštany po celé Evropě. A jak vypadá ta klíněnka? Jak vypadá? No tak je to docela roztomilý takový malý motýlek. Samička snese za sezónu 1200 vajíček a těch se vylíhne 600 samiček a 600 samečků. A co s tím budeme dělat? Přece takový krásný stromy nenecháme takhle mořit. Hrabat. Já bych vyhlásil heslo Češi hrabejte. To bude dělat stejně. To nemůžeš vyhlašovat. Listí. Na jaře i na podzim schrabat pod každým kaštanem listí a spálit, to na ní jedině platí. A víš, co mi napadlo? No? Já chodím do jedné zahradní restaurace. Tam jsou kaštany naprosto v pořádku. Ne. No? Jak si to vysvětluješ? Protože tam odjakživa hrála hudba. Dřív dechovka, teďkon třeba Big Beat, ale pořád tam hrála hudba a třeba jim to kmitání a ty vibrace třeba vadějí těm klíněnkám. Já, že by to nesnášel. No. Vědci, a to myslíme vážně, prosím vás, prozkoumejte vliv hudby na klíněnku. My to prozkoumáme hned teď, že pod tím Maďalem zaspíváme píseň Kaštany. Pojďte. Michal, jste starý kapesník. Aha, děkuju. Do trávy padají kaštany, kaštany padají na zem. Člověk je poněkud naštvaný, zas bude napaden mrazem. Kaštany bubnujou do trávy, že končí léto a mládí. Dospělého to otráví, děti je zvědavě hladí. Ve věci těch kaštanů já se dětí zastanu. Je dobré vzít špejle, a silnější brejle, zvířat pár si spolu udělat. Ve věci těch kaštanů starších paní a pánů plody nazbírejte, poštář je dejte, bude se vám velmi dobře spát. Kaštany hladké a hnědé jsou, hravě se promění v koně. Berte ty kaštany s noblesou, sehnete-li se pro ně. A kdo se pro ně už nesehne, ten ať se dojatě dívá. Jak jsou ty kaštany nádherné, i když je hlavička sivá. Ve věci těch kaštanů
se dětí zastanu. Je dobré vzít špejle a silnější brejle. Zvířat pár si spolu objevá. Ve věci těch kaštanů starších paní a pánů, plody nazbírejte, pod poštář je dejte, bude se vám velmi dobře spát. Kaštany bubnujou do trávy, že končí léto a mládí, dospělého to otráví. Děti je zvědavě hladí. No, co chceš? Prosím, Eliška, vám chce něco říct. No, tak ať to řekne. Jestli jste nezapomněli na ty malé děti, co na nás ve třídě čekají jak na smilování. Nezapomněli. Do školy se vrátíme za malou chvilku. Ale předtím ještě zajdeme do čajovny. Do čajovny! Že mám v hlavě myš, dělá mi tam hlody, hlody, způsobuje škody, škody, to si teda piš. To si teda piš. Těžko se hledá, neboť je šedá, prohání se v šedé kůře, den ode dne je mi hůře a ty klidně spíš. A ty klidně spíš. Nejhorší na této myši je, že na jméno Lenka slyší, je. Lenku neodmítnou, kéž mi ústa tvá neodmítnou, neodmítnou. Mám v hlavě myš, Lenku, plán čarovný, že jednou pozvu tě do čajovny, do čajovny. Chci s tebou louhovat čaj indický a pak se dlouho bát jako vždycky, jako vždycky. Mám v hlavě touhu, jež mění se v dým, protože louhuješ s někým jiným, s někým jiným. Ona, Lenka, není žádná manekýna nebo hvězda z kina. Ona je úplně jiná. Není to žádná kočka. Je to myš. Ale když je myš zajímavá, kam se hrabou kočky? Mám v hlavě myšlenku neodmítnou, kéž mi ústa tvá neodmítnou, neodmítnou. Mám v hlavě myšlenku, pán čarovný, že jednou pozvu tě do čajovny, do čajovny. Jestli tak to víš, že mám v hlavě myš, dělá mi tam hlody, hlody, způsobuje škody, škody, to si teda piš. Těžko se hledá, neboť je šedá, prohání se všelé kůře, den ode dne je mi hůře, a ty klidně spíš, a ty klidně spíš, a ty klidně spíš. Malé děti, jste tady? Ano! Vy na nás čekáte jako na smilování, vidíte? Ano! Čekáte dlouho? Ano! A nezapomněli jste při tom čekání, na co vlastně čekáte? Ano! Ano, na pohádku o Budulínkovi. Tak jste se dočkali. Nedočkali. Děti, pohádka bude, ale ještě musíte vydržet jednu novou píseň. Aha. Vydržíte to? Ano! Malí děti, já mám rád. Ty vydržej všechno. Ano. Ta píseň se jmenuje Jevíčko. Protože se odehrává na náměstí ve městě Jevíčko. Je to valčík. No, to není důležité. Důležité je, že vám ukážeme, jak levně se dá taková písnička natočit. Na tři doby je to. Dobře, no. Vážení televizní diváci, kde jste? Tady. O České televizi se říká, zlí jazykové to tvrdí, že je to černá díra, do které padají peníze. Valčíček, no, je to. Nebo travuji s tím pořád. My vám ukážeme, jak dovedeme ušetřit peníze příslovečnou českou chytrostí.
Město s krásným názvem Jevíčko se rozkládá na Malé Hané, to je až na Moravě. Jak daleko je to od Prahy? Strašně. Kdybychom se tam vypravili s televizním štábem, tak bychom utratili spoustu peněz jen za benzín, za pohonné hmoty. A za mazadla. Taky. No. Pohonné hmoty a mazadla. Samozřejmě. Protože by tam museli jít režisér s asistentem. S asistentkou. Jo. Režiséři mají asistentku. Ano. Teď by tam musel jít kameraman s kamerou, s kamerovým vozem, osvětlovači. Se světlama. No, to dá rozumět. Protože jak osvětlovači zapomenou světla, no, tak tam jeli úplně zbytečně. Ano. Teď my dva. Ano. Solová zpěvačka, kostymerka, maskérka, pěvecký sbor, to už máš autobus. S řidičem. No, protože jistý. Jak nemáte řidiče, no, tak můžete mít třeba dva autobusy a nikam se nedostanete. Ano, to už máme dva autobusy. Ano. To by byl pěkně drahý valčíček umcaca. Naštěstí jsme dostali geniální úsporný nápad. Přesně řečeno, já jsem dostal geniální nápad. O prázdninách jsem se do Jevíčka vypravil svým osobním automobilem a to náměstí jsem v osobním volnu osobním fotoaparátem vyfotografoval. Teda děti, já bych zatleskal, než ty fotky uvidíme, aby nebylo pozdě. Dobře. No, ty moje fotografie si tady dneska promítneme, čímž vznikne doslova za pár šupů dokonalá iluze, že stojíme na náměstí v Jevíčku. Tak já bych to rozjel. No ale... No to je hezký snímek, Zdeňku. Teď? Nechtělo by to nějaký komparz, aby to náměstíčko nebylo takové pusté. To je všechno domluvený. Jo. V určitou chvíli asistentka vyšle na scénu chodce, čímž se to náměstí zalidní. Tak jedeme. Na náměstíčku v Jevíčku potkal jsem včera Evičku, na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé Jevíčko, co se ti stalo, Evičko? Promiňte, promiňte, nezlobte se, ale nekoukal se ten chlapec do kamery? No, koukal. Koukal, že tam jako mrknul. To nesmíš, prosím tě, jdi, normálně přejdeš, ale do kamery, jako by tu nebyla, jo, to hned by se divák díval na tebe a ne na nás. Tak, ještě jednou, a schutí. A schutí. Na náměstíčku v Jevíčku potkal jsem včera Evičku, na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé Jevíčko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Stop, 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 nezlobte se, ale proč mají deštník ty holky? No to je veselý, ne? Jako to má být vtip? No, přišlo nám to legrační. To se nezlobte, ale to divák si bude říkat, neprší a tak mají deštníku. Tak bez deštníku. Bez deštníku, no, rozhodně. Znova. A schutí. Schutí. Na náměstíčku v Jevíčku potkal jsem včera Evičku. Na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé Jevíčko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Já se omlouvám, promiňte, já se omlouvám, že s tím otravuju, ale mě vadějí ty kruhy. Podívejte se, z toho nebe na náměstí nám visejí kruhy, to si nikdo nevšim. Viktore. No, nám to přišlo, že se to tam hodí.
Jakože přiznáme tu tělocvičnu. No, že přiznáme tu tělocvičnu. No, ale já nechci přiznávat tělocvičnu. Já chci, aby byla dokonalá iluze, rozumíte? Tak mu to že jsme na náměstí v tom... Zvedněte to. To jsme tam mohli jet, že jo? No jistě to. Kdybychom to natáčeli v jevíčku, tak se nám takováhle věc nestane, že by z nebe spadly, teda se spustily kruhy. Mohlo by teda začít pršet, to zase by mohlo. Zase ten deštník by se hodil, bejlo. Tak. Pojďte na začátek, tak. A schutí, ano. Jako poprvé. Ano. Na náměstíčku v jevíčku potkal jsem včera Evičku. Na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé jevíčko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Ach, kamaráde z Jevíčka, to je normální slzička, která se dívce vytvoří, když se jí nikdo nedvoří. Ano, přerušíme to. Promiňte, byl, hezky si zpívala, Evičko, krásně, ale poslechněte, neměla by mít přilbu? Takhle to vypadá, že navádíme děti, aby jezdili bez přilep. Ne, no. Je tady někde dětská přilba? To asi ne. Má někdo přilbu? A nebo nejezdí někdo dospělý na kole do práce, že by nám půjčil přilbu? No jedině pan starosta, no. Chodí. Starosta čeho? Tady, to je pan starosta osvětlovač. Jo, jmenuje se starosta. Jmenuje se starosta, no. Pane starosta, slyšíte mě? Půjčil byste nám přilbu? Jo, no. Pre jo. Jo. Tak, tak než, moment, chvíli. Než osvětlovač, pan starosta, přinese svou přilbu, tak no, si řekneme, že na takovéhle, dalo by se říct, maličkosti se kolikrát celé natáčení zadrhne. Ano. Jo? Teď se nám to hodí, že pan starosta, teda osvětlovač starosta, jezdí do práce na kole, protože jinak bychom tu přilbu neměli. Jo? To natáčení ve studiu má výhodu, že tady nedýcháme z plodiny a že se taky nemusí zastavovat doprava. V tom jevíčku bychom museli mít ano. taky službu policejní, ano. která by zastavila provoz ze všech stran toho náměstí. No, lidi by nadávali. Ano. Už máme tu přilbu? Ano, no, už. No. Takže takhle je to daleko všechno svižnější. Tak můžeme rozjet. A schutí jako poprvé. Na náměstíčku v jevíčku potkal jsem včera Evičku. Na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé jevíčko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Hezké, moc hezky. Stop, hezky zpíváš, Evičko, ale prosím vás, jak se mohla dostat na tu kašnu? No, teď nevidí na cestu. Jo, ona nevidí na cestu. No, teď je velká. Tak, prosím. Taky vyspěte novinama. Evičku chceš vyspat? Ale ne tu přilbu, vyspěte přilbu, novinama. No, prosím vás, tak má někdo dnešní noviny? Nebo to je jedno i včerejší. No, moment, já se musím pro ně. Evičko, zpět, tak. Ano. Vycpat přilbu novinama a pak to vezmeme jo, od začátku tak, až do konce, ale skutečně až do konce. Tak jděte na začátek všichni, vy tak si možná moment. Říkáte, že by bylo lepší to natočit v tom jevíčku přímo, ale to si nedovedete představit, jaké tam zase by mohly nastat ano. potíže. Třeba se musí čekat, až bude ticho, že jo? Už máme ty noviny. Moment. A já slyším noviny, že už, už je to tady. Budou. Jsme hotoví. Moment, to nejde. Tak a teď snad už to bude tak až Spomne do konce to. Tu písničku, tak. Ano? A hlavně schutí. Schutí. Na náměstíčku
viděl jsem včera Evičku. Na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé Jevičko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Ach, kamaráde z Jevička, to je normální slzička, která se dívce vytvoří, když se jí někdo nedvoří. Je, promiňte, ten pes nevadí tak. Ale to nevadí, to bylo krásný. To bychom udělali takhle znovu s tím psem. Čí je to pes? To je můj. Pana režiséra. Tak Viktore, pust ho sem v pravý okamžik. A teď to udělala krásně Evička, že dojela a tu přilbu si sundala, protože cvičený, to bylo ošklivý, jak ona byla v té přilbě, jak měla hlavu jak starosta. Pane starosta, to nebylo na vás, nezlobte se. Tak jo, takhle, s tím psem to bylo výborný. Tak ještě naposledy, ale už do opravdu. Ale není cvičený ten pes. To není cvičený ten pes. To nevadí, no tak když se to povede, ať sem běhne. No, a když ne, tak ne prostě. Tak ne, no. Teď už ale bez přerušení, ať ta písnička vyzní. Celá. Tak pojďte na místa, šup. Pozor. A teď naplno. A na náměstíčku v Jevičku potkal jsem včera Evičku. Na kole jela a byla celá přecitlivěla. Volám na celé Jevičko, co se ti stalo, Evičko? Nejsi ty v šoku ze školního roku, co to máš v oku? Hovořil, mírně jsem se jí zatvořil, jaká je dneska velice hezká na kole eska. Nejhezčí holka z Jevička je přece naše Evička. Tělem i duší a všechno jí sluší, srdce mi buší. Jsem dneska Evičku, na kole jela a byla celá oduševněla. Na kole jela a byla celá oduševněla. Já myslím, že to bylo krásné a hlavně levné. Ano, velice levná píseň to byla. A teď, děti, bude konečně ta pohádka o Budulínkovi. Pozor, ta pohádka bude celá zpívaná. A když se pohádka zpívá, nemluví, tak se tomu říká opera. Nepleťte si to se slovem operace. Opera je taky vážná věc, ale tak vážná jako operace není. Jsme připraveni? Ano! Tak to rozjedeme. Malí děti, ty já mám nejradši. Ty vydržej úplně všechno. Sotva Budulínek vymotal se z plínek. Sotva Budulínek vymotal se z plínek. Šel na vychování do chaloupky v Stráni. Šel na vychování do chaloupky v Stráni. U lesa tmavého
velmi hlubokého. U lesa tmavého, velmi hlubokého. S babičkou a s dědou zdravý život vedou. S babičkou a s dědou zdravý život vedou. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. U stolu velkého z dřeva borového. U stolu velkého z dřeva borového. Babička zašla do spíže a najednou kouká. Prázdný je pytlík od rýže, taky došla mouka. Dědečku není vyhnutí, půjdem nakupovat. Budulínku teď řeknu ti, jak se musíš chovat. Budeš tu celý den sám, na másle ti udělám. Hrášek, hrášek, hrášek lahodný. Slíbíš-li nám, že budeš hodný? Na srdce ti klademe, až ve městě budeme. Nesmíš, nesmíš dveře otvírat. Mohly by se hrozné věci stát. Starouškové zlatí, co slíbím, to platí. Nebojte se o mě, že budu sám do. Šli po cestě, brzy byli ve městě. A tak šli po cestě, brzy byli ve městě. Tady je třeba povědět, že babičku s dědou živila hudba spoustu let, ale co ještě svedou. Babička hraje na bicí, děd na housle umí. Před sebou mají krabici na 5 koruny. Přispějte prosím na rýži a na mouku hladkou. Dřív než se večer přiblíží, musíme domů s krabkou. Lidí je plné náměstí, každý něco hodí. Doma však číhá neštěstí, kolem domku chodí. Obchází tam a sem liška s dlouhým ocasem. Na dveře ťuky ťuk, strachuje se malý kluk. Na stole kašičku, v těle malou dušičku. Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na ocasu. Povozím tě po bytě, otevři mi prosím tě. Ani napad, já to musím všechno spapat. Dveře nechám zavřené,
hošíčku, roztomilý hošíčku, kdybys měl hlad jako my, nebyl bys tak lákomý. Úlisná liška dotírá, láká budulínka, chlapeček dveře otvírá a je tu skulinka. Už ho veze po kuchyni, už jsou v síni, už jsou v síni. Už se drží za chlupy, už jsou venku z chalupy. Dědeček s babičkou hledaj vnoučka se svíčkou. Našli jen liští chlupy u kamen. Jdou a jdou, jdou bravou, housle s bicí jsou pravou. Jdou a jdou až k noře, zaradíte potvoře, zaradíte potvoře. Vylezte lištičky ven, hrajeme vám na buben. Hrajeme vám také na skřipky, že se tu popelí dvě slípky. Prej jsou tady slepice, jsou tu slepice. Ty mám ráda nejvíce, ráda nejvíce. Honem děti, honem benznory, benznory. Udělám vám k tomu brambory, brambory. Už jsme je odchytli, jsou v pytli, jsou v pytli. Už jsou tam svázané, byly málo mazané. A tak budulínek doma u kamínek. A tak budulínek doma u kamínek. Vesele se hřeje, je rád, že je kde je. Lesa tmavého, velmi hlubokého. U lesa tmavého, velmi hlubokého. S babičkou a s dědou zdravý život vedou. S babičkou a s dědou zdravý život vedou. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. Stolu velkého z dřeva borového, u stolu velkého z dřeva borového. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být ti smutno, natož, aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy nevadí. Nemít srdce vadí. Zažít krachy nevadí. Zažít nudu, jo, to vadí. To vadí. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo.